Třetí zasedání zastupitelstva města Litomyšle 12. května v sále Lidového domu bylo zároveň prvním s novým hlasovacím systémem. Z úvodních majetkoprávních záležitostí vybíráme například zrušení smlouvy s firmou, která měla stavět bytové domy v lokalitě u nemocnice. Vítězná firma měla podle dohody z minulého roku uzavřít s městem smlouvu, což se nestalo. Rada města tedy doporučila zrušit původní usnesení zastupitelstva a vypsat nové výběrové řízení. Zastupitelé na tomto zasedání souhlasili s bezúplatným převodem pozemku veřejné zeleně na Moravské ulici do vlastnictví města Litomyšl. Naopak nebyl schválen odkup 5 pozemků od pana Tomáše Janeckého za 1 milion 117 tisíc korun. Tady bylo diskutováno, že kdysi se prodali panu Janeckému pozemky u Prštína a on nabízel, že může městu prodat zpátky, protože tam neproběhl ten záměr výstavby, který tehdy prezentoval. Rada města doporučuje pozemky zpátky v tuto chvíli neodkupovat. Podle schváleného záměru bude pokračovat příprava projektu za investování zóny pro občanskou výstavbu na Prokopu Lidická. V následujících finančních záležitostech se schválil závěrečný účet města Litomyšl za rok 2010. Zastupitel Sršeň ale v souvislosti s tím poukazoval na ztrátové kulturní akce. Ale třeba podívejte se, dotace na koncert 63 tisíc a nějaké drobné. A když si to všechno sečtete, tak jen ztráta na honorář za 70 tisíc. Já se ptám, kdo dává pravomoci řediteli organizace, že může podepsat smlouvy v hodnotě 70, 80, 100 tisíc za vystoupení umělců? Pokud jde o to, že byste například navrhovali omezit, aby ředitel příspěvkové organizace mohl podepisovat jen do určité finanční výše, do nějakého limitu, pak je potřeba s takovým návrhem přijít, projednáme ji, můžeme se nad tím zamyslet. Obecně se ale nedomnívám, že firma, která hospodaří s rozpočtem 6 až 8 milionů, by měla svého direktora limitovat třeba v řádu desítek tisíc, to bychom mu příliš nevěřili. Dana Kmošková z ČSSD informace doplnila a jako příklad uvedla nedávný koncert Slavní muži Almy Mahler. Přestože byl koncert avizován jako hodnotný, nelze dopředu odhadnout návštěvnost. Podle Dany Kmoškové je třeba se spíše zamyslet nad tím, proč veřejnost na podobné akce nechodí, proč tam nechodí třeba ani žáci, základní umělecké školy a podobně. Schvalování vyhlášky o výši koeficientů pro výpočet daně z nemovitostí mělo mít spíš jen technický charakter. Zastupitel Hanzl za KSČM ale přednesl návrh, aby katastrální území Nedošín bylo začleněno mezi katastrální území města Litomyšl. Tento protinávrh schválen nebyl. Já si nejsem jistý, jestli tady nedošlo k tomu, že Radek Kašparů v tomto hlasování byl ve střetu zájmu, protože je občan Nedošína a teďka tady víceméně hlasoval sám o tom, jakou bude platit daň z nemovitosti. Takže nevím, jestli bychom nějakým způsobem to neměli řešit. Děkuji. Děkuji za upozornění. V tom případě bych ale chtěl upozornit, že když jsme hlasovali o vyhlášce o parkování, o cenách, tak jste byli všichni ve střetu zájmu, protože celá řada z vás parkuje a bydlí na náměstí, takže to bychom určitě našli spoustu záležitostí, kdybychom mohli tvrdit, že to je ve střetu zájmu. Litomyšlské zastupitelstvo schválilo finanční dar ve výši 40 tisíc korun na sbírkový účet velvyslanectví Japonska v České republice pro pomoc oblastem postiženým zemětřesením. Dále dotaci 400 tisíc městským službám na dokrytí ztráty provozu krytého bazénu v roce 2010. Dotaci 90 tisíc korun sboru církve bratrské v Litomyšli na spolufinancování ozelenění okolí nové modlitebny. Celkový náklad má být 900 tisíc korun, město se tedy podílí jen jednou desetinou této částky. My tady se budeme podílet na něčem a dávat jakoby souhlas k tvorbě něčeho v částce 900 tisíc. Je dostatečně zkontrolovaný ten projekt, co to vlastně obsahuje, protože za tyhle ty peníze bychom mohli mít kobercový trávník na celém náměstí se stromama. Já jenom letecky, ten projekt vznikal na náš popud, takže my jsme ten projekt hlídali od začátku, měla to na starosti inženýrka Červinková, takže opravdu to není tak, že by si bratři něco namalovali. Celkový náklad má být 900 tisíc korun, město se tedy podílí jen jednou desetinou této částky. V dalším jednání byla schválena dotace 30 tisíc korun na natáčení pořadu pro Českou televizi o památkách UNESCO. První díl zamýšleného cyklu bude o Litomyšli.
25 tisíc korun je dotace projektu Filmové léto 2011 kinematografu Bratří Čadíků. Odbor sociální péče přednesl a zastupitelé města schválili i dotaci na činnost pro nestátní neziskové organizace, denní stacionář Ruka pro život a miniškolku rodinného centra Litomyšl. Obě zařízení jsou v prostorách města a příspěvek je na nájemné, které platí městu. Zastupitelé vzali na vědomí probíhající petici ve věci trasování rychlostní komunikace R35 kolem města Litomyšle. Jako nově zvolení potvrdili stanovisko svých předchůdců a ve svém aktuálním prohlášení trvají na trasování rychlostní komunikace podle verze schválené za Pardubický kraj 14. prosince 2006. Vedení města má s tímto stanoviskem neprodleně seznámit i krajské zastupitelstvo. Je nutnost samozřejmě tuhletu silnici udělat, ale ne za každou cenu. Je potřeba jednat s rozvahou a nadčasovým náhledem. Proto bych chtěl vyzvat všechny občany a lidi, kteří mají co k tomu říci, aby opravdu se nyní zamysleli a pokud mají nějaký dotaz, nemají informace, aby se přišli zeptat. A já si myslím, že i město to se tomu bude trošku víc věnovat a ty lidi se pokusí nějakým způsobem informovat. Vít Hebelt z KDU-ČSL vyjádřil obavu, aby přivaděč k rychlostní komunikaci nevedl třeba kolem zámku. Na to starosta Kortyš odpověděl, že už v roce 2009 vznesli na úrovni kraje požadavek, aby sjezdy byly u obce Řídky a pod Janovem. Sjezd nad Kornicemi je považován za nežádoucí. A jednou to město, které se nemůže rozvíjet směrem tam, kde jsou dneska školky, tak se samozřejmě může rozvíjet už jenom pouze tady na sever. A pokud už jsme si tam dali dálnici, tak za 100 let ta dálnice bude zase uprostřed města, jako máme dneska průtah městem. Takže pokládal bych to za zločin, a když máme možnost, aby ta dálnice šla 2 kilometry od města, tak se skutečně teďka pochlapme a vytrucujme si to. Jaromír Odstrčil z Věcí veřejných řekl, že o trase by podle něho měli rozhodnout nezávislí odborníci a v následujícím hlasování se jako jeden z mála za preferovanou severní variantu nepostavil. Lubomír Sršeň z ČSSD informoval o jednání kontrolního výboru zaměřeném na smlouvu z roku 2000 o výrobě lokálního televizního programu. Řekl, že ho překvapilo, že smlouva nebyla za tu dobu aktualizována. Zastupitel Pulkrábek zase řekl, že takováto smlouva je pro kontrolu těžko uchopitelná, není plněná a řada věcí by se měla změnit. Určitě by tady mělo být i právo zasáhnout do televizního vysílání. A prosím vás, teď mě poslouchejte, je to v tom smyslu, a já jsem na to už mockrát upozorňoval, že za informování občanů odpovídá pan starosta. Toto právo zasáhnout do vysílání by měl mít pouze pan starosta, nikdo jiný, a mělo by to být v případech tedy výjimečných. V reakci na to požádal o slovo ředitel lokální televize Petr Horák a upozornil na to, že smlouva sice nese rysy 10 let starého dokumentu, ale kontrola ve skutečnosti nezjistila žádné její porušování. Řekl také, že televize nemůže dovolit politikům zasahovat do vysílání, bylo by to dokonce protizákonné. V poměrně dusné atmosféře protahujícího se jednání vystoupil místostarosta Vojtěch Stříteský s prohlášením určeným opět panu Pulkrábkovi. Ten jej totiž na svých internetových stránkách veřejně obvinil z údajného řízení motorového vozidla pod vlivem alkoholu. Nikdy jsem se takového přestupku nedopustil. Lživé informace, které o mne pan Pulkrábek šíří, se dotýkají mé cti a dobré pověsti. Proto jej vyzývám, aby se mi na tomto fóru nyní veřejně omluvil. Všichni jsme na tom zastupitelstvu byli, slyšeli jsme, co řekl pan Odstrčil. Já jsem uveřejnil informace, které tady řekl pan Odstrčil. Takže prostě tento člověk vlastně před několika lety přijížděl z restaurace Polorka ke Hvězdě, byl chycen policií, nadýchal poměrně hodně a skončil ve stejném přestupkovém řízení, jako skončí na tečka. Za to, co jsem zveřejnil na diskuzním fóru, se omlouvat nehodlám. Místostarosta Kašpar pak informoval o tom, že vedení města vyhovělo žádosti ředitele základní školy u školek o uvolnění z funkce. Podle Radomila Kašpara se ve škole dlouhodobě ředitel neshodoval v názorech na metody práce s učitelským sborem. Někde na podzim vyhlásíme ten konkurs, fyzicky ten konkurs by měl proběhnout, tak jak jsme si orientačně říkali, do konce
března a nové vedení nastoupí od 1.8. roku 2012. Radomil Kašpar ještě doplnil, že rada se zabývala i myšlenkou sloučit druhou se sousední třetí základní školou. Nakonec ale převážily argumenty proti sloučení. V závěru zasedání mimo jiné vystoupil opět zastupitel Pulkrábek s dotazem k funkci takzvaného supervizora nad vydáváním městského zpravodaje Lilie. Nesouhlasí s tím, že jí byl pověřen místostarosta Stříteský. Ten se ale ve své reakci ohradil, že i když se někdy slovo supervizor dává do souvislosti s kontrolou, jemu o něco takového nejde. Jestliže jsem radní pověřený pro média, což jsem, tak musím zakódovat nějaký vztah k zásadnímu našemu jaksi médiu, což je zpravodaj Lilie zcela bez pochyby. Doposud předtím, než tam byla role supervizora ustavena, takový žádný vztah kodifikován nebyl.